The name of the game. Football. The name of the game. Football. The name of the game. Football. The name of the game. Bude záležet především na rozdělení karet v parlamentních volbách a potom také především, a to bych chtěl zdůraznit, na tom, které strany případné, s kterými bychom vyjednávali, by byly schopni respektovat náš volební program. Sociální demokracie v Libereckém kraji především v poslední době nebo v posledních letech, ještě v době, kdy jsem býval hejtmanem Libereckého kraje, dávala najevo, že o mě, o moje služby nestojí právě proto, že jsem otevřeně některé názory dával najevo a to příliš nehrálo do not krajskému vedení sociální demokracie. A je to tak, že když někde u vás zájem nemají, a potom za nezvan určitě potvrdí, je to jako u sportovců, v jednom oddíle zájem není, je v druhém oddíle a může člověk dosáhnout ještě větších úspěchů v tom druhém oddíle, než původně v tom prvním. Takže to je ten důvod. Jednak mi SPOZ je blízká programem, to už jsem tady říkal, mě je známo, že já skutečně se etabluji od politického středu nalevo a skutečně program, který má SPOZ, tak mi je blízký. Referendum, se přiznám, bylo jedno, ty prvky přímé demokracie byly jedním z těch hlavních motivů, proč jsem nakonec se rozhodl kandidovat za SPOZ, protože v tom programu samozřejmě tohleto plně podporujem. Já jako člověk řeknu, že bych určitě byl rád, kdybych se mohl k některým těm důležitým záležitostem, ať už z pohledu prostě kraje, nebo vůbec státu vyjádřit v referendu a já rozhodně to podporuju. To referendum, které proběhlo tady v pátek, jsem vnímal. Nakonec byla ta účast bohužel nižší, než by jsme si asi všichni přáli, nebo já teda určitě. Myslím si, že na tom mělo hodně podíl i to, že o tom referendu se asi obecně moc nevědělo. Na druhou stranu 17% lidí zase není úplně málo na to, aby se na ty výsledky nebral zřetel. A já vím, že když jsme jezdili do Švýcarska, kde jsme měli spolupráci s kantonem St. Gallen, tak tam referendum je běžnou součástí jejich řízení vlastně tohoto kantonu a probíhají tam referenda čtyřikrát do roka, pokud není potřeba vícekrát. A myslím si, že říkat, že vyhlášení referenda je populistickým krokem, nemůžu s tím souhlasit. Reaguji na to, co jste tady říkala, že paní primátorka řekla, že je to populistický krok. Bez ohledu na to, kdo takovéto referendum, tak závažným otázkám, jako bylo referendum v Liberci, to je letiště a technické služby města Liberce, by se naopak měli občané mít možnost vyjádřit, protože co se konkrétně letiště týká, Liberec dneska má více jak 100 000 obyvatel a plocha letiště je jedinou plochou v Liberci a širokém dalekém okolí, kde letiště být může. Jestliže chceme hovořit o rozvoji krajského města, statutárního města Liberec, tak do budoucna skutečně to letiště, alespoň v té omezené míře, bude nezbytnou podmínkou pro podnikatele, pro významné osobnosti. Hoškovice jsou daleko. Tak já samozřejmě, když jsem byl přizván k takové ty konzultaci, jestli bych podpořil nebo nepodpořil, tak jsem s tím samozřejmě neměl žádný problém, protože v podstatě už jsem podporoval pana Miloše Zemana, když byla prezidentská kampaň, tak jsem na celé té kampani jezdil, takže vlastně vycházelo úplně jasně, že proč ne, takže spíš ano.
No a potom jsem taky vycházel z toho, že ta kandidátka není jenom jakási věc politiků nebo biznismenů nebo sportovců, lékařů, nechci tady týkat, ale myslím si, že je to i muzikantů a umělců a je třeba i něco z té kultury, že? A protože tak to z těch rozhovorů vyplynulo, že z Pozby se vlastně zajímají o kulturu, tak jsem si říkal, proč ne, nakonec v této oblasti se pohybuju celý život, mám mezi umělci a kulštíři spoustu známých špičkových hráčů, špičkových malířů, prostě kulturních pracovníků. Takže jsem si říkal, že bych eventuálně v nějaké kulturní komisi určitě měl co říct. Takže proto jsem neváhal a řekl jsem Jardovi, že klidně tu kandidátku přistoupím. Mám pocit, že na tom kultura hodně bíjí, ještě možná už, než si myslíme, ale nevím, jestli je to otázka barbarství, je to spíš otázka ekonomická, je to otázka peněz, a pokud se prostě nezmůžeme na to, aby rodina vydělala nějakou korunu, tak nemůžeme po nich chtít, aby přišli na koncert, protože mají daleko jinší starosti, než se baví. Pokud by fungovaly vlády, které odstoupily přednedávnem, tak by mohly dokonce vést k tomu, že ta ohrožená zdravotnická zařízení, která jsou často vlastně zřizována městy, by se mohly dostat do situace, že města by si už nevěděly rady s tím, jak je financovat. A možná, že hrozilo i to, že by se najednou objevily různé subjekty, dá se říct, skoro podnikatelského charakteru, které by nabídly, že tu nemocnici převezmou, že v první fázi by se jednalo o určitou formu dlouhodobého pronájmu. No a samozřejmě poté, co by v příštích letech zainvestovali do té nemocnice, tak by přišla na řadu otázka i odkoupení této nemocnice. Čili byla by to taková plíživá privatizace našich zdravotnických zařízení. Já bych chtěl jenom podotknout to, že my jako strana Zemanovci jsme strana, která prosazuje, aby prostě české zdravotnictví fungovalo zejména na principu neziskových státních nemocnic a že to není vůbec žádná výjimka v Evropě. Dokladem je třeba to, že například v Rakousku je 85% nemocnic státních, veřejných a neziskových.